O tom, že ve Velkých Bílovicích vybudovali impozantní sportovní areál, jsme vás už informovali v předchozí reportáži. Kvůli covidové situaci ho ovšem dlouho nemohli oficiálně otevřít a oslavit jeho vznik. To se ale změnilo 2. červencovou sobotu. Nechyběl pestrý program a spoustu vynikajících sportovců, kteří představili jednotlivá sportoviště. V dnešním programu je postupně představit všechna sportoviště, aby si to místní obyvatelé a eventuálně účastníci tady toho dnešního dne mohli vyzkoušet. No a budeme postupně přecházet z jednoho sportoviště na druhý a budeme je postupně představovat. Součástí velkolepého odpoledne byli také přední čeští sportovci, ať už z řad skateboardistů nebo bikerů, kteří představili zdejší pump track. Obě sportoviště bezesporu patří mezi velká lákadla, zejména pro mladé. Na stavbě se podílela také firma Vodohospodářské stavby Javorník. Byla to asi největší stavba tohoto druhu, kterou jsme realizovali. Myslím si, že dílo se povedlo. Prostředky, které město investovalo, si myslím, že byly investovány dobře. A je to vidět i na zájmu veřejnosti, která sem chodí a začala to využívat již před otevřením. Ještě bych chtěl vyzvihnout i spolupráci s firmou Pardoza, s kterou jsme byli ve združení. S městem Velké Bílovice se spolupracuje velmi dobře. Není to první projekt, který jsme dělali a vždycky pro město Velké Bílovice rádi děláme. Co celé stavbě ale předcházelo? Ta myšlenka vznikla při sestavování volebního programu v roku 2014, kdy jsme formovali nové zastupitelstvo a kdy jsme formovali nový volební program. Tehdy se řeklo, je tu spoustu turistů, je tady spoustu lidí, ale málo aktivit. Turisté nám odjíždějí, turisté zde nezůstávají, mělo by se pro ně něco vybudovat. Nejen pro ně, ale taky pro naše lidi, protože i místní volají po nějakých prostě dalších sportovištích nebo dalším vyžití. Úplně první záměr byl vybudovat koupaliště. Spoustu občanů volalo po tom, aby se ten bazén tady vybudoval, ale když jsme si udělali letecký snímky k 10. výročí povýšení na město, tak jsme na tom kousku, kdy ten letecký snímek byl, spočítali 94 bazénů na dvoře. Tak jsme řekli, bazén budovat nebudeme, zkusíme něco jiného, zkusíme multifunkční sportoviště. Cesta byla náročná, byla dlouhá, byla složitá, protože všechno procedurální zjištění trvalo nesmírně dlouho a mělo svoje termíny, svoje lhůty, pro které nebylo možné nic ošidit, odklonit nebo nějakým způsobem obejít. Po 4 letech příprav zastupitelstvo v roce 2018 schválilo výběrové řízení a mohlo se začít s realizací. Dnes tedy oslavujeme ten krásný výsledek, co na něj říkáte? Jsem ráda, protože mě to těší, že to tak dopadlo, protože úplně na začátku, když tento projekt byl představen, tak se nesetkal úplně s kladným ohlasem, že někteří občané měli pocit, že by zde měl být vybudován dům pro seniory nebo nějaké zázemí pro budoucí řešení stáří. Někteří zase lkali na tom, že je to nejlepší zemědělská půda, že ji zastavíme čímkoliv. Nakonec si myslím, že ať to bylo jakkoliv, nebo ať to bylo nějakým způsobem na to slyšeno nebo neslyšeno, spíš neslyšeno a přehlíženo, tak si myslím, že to, že jsme šli za svým cílem a že jsme se nenechali odradit od všech tady těchto stížností a kritik, tak se to podařilo a je to kvitováno velmi, velmi pozitivně. Z Velkých Bílovic se s vámi loučí regionální televize Jih. Se pozdravujeme!